Když v roce 1858 došlo v malém francouzském městečku Lourdes ke zjevení Panny Marie, tehdy jen 14-leté Bernadette Soubirous, nejspíš nikdo nečekal, že to zažehne vlnu mnoha dalších podobných zjevení po celé Evropě. Ale stalo se a Rakousko-Uhersko nebylo výjimkou. Jen v českých zemích tak můžeme najít řadu míst, o kterých se mluví jako o českých Lourdech. Míst, na kterých mělo dojít k mariánskému zjevení, kde najdeme zázračný pramen, obraz nebo třeba zázračnou hlínu. Místo, na které vás vezmeme dnes, je ale z těchto všech vlastně nejpodivnější. I tady došlo ke zjevení, přicházeli sem tisíce lidí, docházelo tady k uzdravení nemocných, byla zde vybudována kaple i křížová cesta. Jenže to celé skončilo vraždou. Obec Suchý důl na samém okraji Orlických hor zná dnes málo kdo. A pokud už sem někdo přijede, tak většinou za turistikou nebo za odpočinkem. Před nějakými stolety byl ale Suchý důl náboženským centrem, kam se sjížděly tisíce věřících za modlitbou a za uzdravení. Dokonce tu musela být náboženská shromáždění rozháněna četníky. A přitom to všechno začalo vlastně tak nevinně. Srpna 1892 jde 14-letá Kristýna Rieglová do lesa na houby. Díky místnímu řídícímu učiteli, který následující události podrobně zapsal, dokonce víme, že bylo zhruba 15:30 odpoledne. Hub ale moc neroste, a tak Kristýna pokračuje pěšinou hlouběji do lesa. Zápis v kronice popisuje události následovně. A právě blíže této pěšiny vyskytla se z nenadání Kristýně Rieglové vysoká, štíhlá postava v černém, až na zem splývající v rouše, které těsně k tělu přiléhalo. Hlavu měla zahalenou červeným šátkem, takže ani vlasů viděti nebylo. Líce byly vpadlé, bledé, oči skelné, se kterými ani nepohnula. Hotová mrtvola. Zjev byl na 6 kroků od děvčete, přiblížil se k děvčeti až na 3 kroky a pronesl tato slova v přestávce 2x. Pozdrav pánbu. Ustrnutím a vyděšením zmámené děvče dalo se na útěk k domovu a zaslechlo za sebou potřetí pozdrav pánů. Kristýna Rieglová žila se svou matkou a bratrem právě tady, na okraji obce Suchý důl, tehdy nazývané Suchdol, v domě číslo popisné 99. A právě sem také po šokujícím zážitku přiběhla. Děsivý zážitek si pochopitelně nenechala sama pro sebe a vyprávěla o tom všem příbuzným, známým a sousedům. Takže o tom, co se Kristýně stalo, během několika dnů věděla celá vesnice. Celkem logickým závěrem bylo, že jí matka zkrátka zakázala chodit do lesa a doufala, že se nic podobného nebude opakovat. Jenže zkuste 14-leté holce něco zakázat. Už za týden je Kristýna zpátky v lese, přesně na tom samém místě, a čeká, jestli opět zažije setkání s podivuhodnou postavou. Její přání se má vyplnit. Krásná, vznešená paní, silné vysoké postavy plného obličeje, něžné bílé pleti, růžových lící, blankitných očí, malinkých úst a korálových rtů. Husté kaštanové vlasy vlní se jí po zádech. Celé vzezření jeví božskou dobrotu a libý úsměv hlásí vznešenost zjevu. Postava zahalena byla v dlouhý šedý plášť tak, že žádného údu viděti nebylo, tím méně chůze, jaké zříti bylo, ač zjev dříve asi na 6 kroků vzdálený od děvčete, přiblížil se až na 3 kroky k němu. Jal se k němu takto mluviti. Neboj se, děvčátko, neboj. Věříš v Boha? Co se zbála, jak jsem se ti ukázala? Neboj se, děvčátko, já ti něco povím. Já jsem slovo Boží.
Dříve to byl posel. To místo, ať lidé za postrach nemají. Na tom místě, ať se modlejí. Děvčátko, nezapomeň těch slov. To jsou slova od Boha. Co se tvoje matka bála, nic zlého jsem ti neudělala. Po třetí ti povím více. A pak, jako když svoukne svíčku, zmizela. Tentokrát už se Kristýna nevyděsila. Naopak všechno, co viděla a slyšela, si začala zapisovat a následně také sdělovat okolí. Jen jednu věc nikdy neprozradila. Informace, které dostala od zjevení. To jí prý totiž přesný obsah sdělení prozradit zakázal. Od zjevení Panny Marie v Lourdech uplynulo přes 30 let a mezi věřícími šlo o církevní událost číslo 1. Proto, když se v malé horské vesničce objevil zdánlivě stejný případ, byli lidé doslova nadšeni. Kristýně Rieglové bylo v době prvního zjevení 14 let, tedy stejně jako Bernadette Soubirous. Stejně jako Bernadetta pocházela z chudých poměrů a byla jen velmi málo vzdělaná. Zkrátka, podobností už bylo dost na to, aby věřící uvěřili a houfně začali do Suchého dolu přicházet. Právě tehdy bychom mohli sledovat tady v Suchém dole vznik poutního místa dokonale krok za krokem s jeho pozitivními i negativními stránkami. Majitel lesa Václav Ticháček nechává oplotit tu část lesa, kterou Kristýna označila. Lidé přicházejí každý den po stovkách, vykonávají pobožnost, zapalují svíčky a přinášejí obrazy. Zbývá už jen jedno jediné. Najít nějaký pramen se zázračnou léčivou vodou. Jenomže právě tady se žádný zázračný pramen, který by vytryskl v souvislosti se zjeveními, nenacházel. Místní studánka tady byla už dávno předtím. A tak si lidé poradili jinak. Když totiž není zázračný pramen, tak je aspoň jehličí a nebo hlína. Postupně se tak začaly objevovat historky o zázračných uzdraveních, při kterých bylo jako léku použito právě hlíny nebo jehličí z místa, kde docházelo ke zjevení. František Klenér, kovář z Petrovic, byl více jak 4 roky šlakem zasažen na celou polovinu těla, včetně řeči. Však připlazil se na ono místo, nabral hlíny a doma ji svařil. Pak si koupal své raněné tělo. Ráno vstal a mohl pracovat. Od toho dne 1. října 1892 její již mrtvice nepostihla a on byl zdráv na těle i na duchu. Josef, syn Antonína Hanuše z Radechové, 1 rok stár, dostal silné křeče poleknutí. Lékař již přisoudil jemu smrt. Jejich sousedka však měla doma trochu hlíny ze svatého místa v Suchdole. Tu svařila ve vodě a nalila dítěti do úst. Dítě bylo ku podivu zanedlouho úplně zdrávo. Lékař se za nějaký čas ptal, kdy dítě zemřelo. Jaké bylo jeho překvapení, že klučina je zdráv. Zjevení a zázraky pochopitelně přinesly do malé vesničky ještě další efekt. A sice efekt ekonomický. Ze zázraku tak těžila nejenom Kristýnina matka, která byla podle všeho velmi zištná a od poutníků si ráda brala peníze i další dary, ale také všichni možní podnikatelé a podnikavci ze širokého okolí. Podle tehdejších zpráv tak nejenom, že nedaleké pivovary nestíhaly vařit pivo, místní řezníci porazili snad veškerý dobytek, který byl vůbec kde v okolí dostupný. Hostince byly tak narvány, že sehnat ubytování bylo zcela nemožné, ale dokonce musely být posilovány i vlaky. A samozřejmě se našlo pár podnikavců, kteří za patřičný poplatek byli ochotni ukázat zaručeně pravé, zázračné nebo svaté předměty. Poutníci tak mohli například na vlastní oči spatřit starý trakař, na kterém prý byla přivezena do Suchdola nemohoucí dívka a odtud už odešla po svých. Majitel trakaře ovšem při vyprávění tohoto příběhu prodával občerstvení a tím si přivydělával. A poutníci rádi zaplatili. To všechno mělo ale brzy skončit.
V dubnu roku 1893 je sice zahájena stavba křížové cesty k místu, kde došlo k prvním 11 zjevením, jsou postaveny schody v počtu celého růžence a začínají se vybírat peníze na stavbu kostela, ale jak církevním, tak světským úřadům se dění v Suchém dole pomalu, ale jistě přestává líbit. V březnu 1893 je biskupem v Hradci Králové ustanoven Eduard Brynich. A ten, když zjistí, co se děje v jedné z jeho farností, tak se mírně řečeno zděsí. K posvěcení křížové cesty nebo soch totiž nevydala katolická církev žádný souhlas. A tak v říjnu vydává tzv. Pastýřský list, ve kterém zakazuje poutě na místa údajného zjevení. K tomu se přidávají i světské úřady. Ty zakazují hromadné návštěvy lesa, hromadné modlení se, zpívání i pořádání sbírky na stavbu kostela. To všechno mají hlídat četníci. Jenomže jak už to tak chodí, realita je trošičku jiná. Poutníci nejenže přicházejí dál, ale třeba na nový rok 1895 se jich tady shromáždí až 5 000. A ani 20 četníků spolu s CK hejtmanem a jeho tajemníkem je nedokážou dostat z lesa. Nakonec je přes 70 lidí zatčeno za protivení se rozkazu úřednímu a reptání proti úřadům. Druhého ledna je pak za účelem vysvětlení dalšího zjevení zatčena i samotná Kristýna. Jenomže právě její zatčení proběhne tak trochu kuriózně. Když totiž četníci Kristýnu oslovili jménem zákona, tak ona opáčila jménem zákona, jdu za svou povinností a vyrazila k Šulcovu lesu. Nastala potyčka, při které Kristýna jednoho četníka hodila do závěje a druhého praštila do břicha. Pak se přece jenom četníci trošku vzchopili, Kristýnu přemohli a odvedli ji na noc do vazby. Později byla soudem odsouzena k měsíci žaláře za napadení četníka. Paradoxně byl právě tento incident tečkou za zjeveními tady v Suchém dole. K poslednímu zjevení totiž došlo krátce poté, tedy konkrétně 8. ledna. A pak už se žádné další zjevení Kristýně nikdy neukázalo. Koncem 19. století se tady střídali stovky návštěvníků každý den. A všechno nasvědčovalo tomu, že Suchý důl čeká podobný osud jako francouzské Lurdy. Co se tady vlastně stalo, že dnes je Suchý důl jenom neznámou malou horskou vesničkou? Odpověď najdeme v roce 1901. Z Kristýny je mladá žena a i když sama přemýšlí o životě v klášteře, vše nakonec dopadne úplně jinak. Cestou do kláštera se totiž v Dolním Štěpánově seznámila s neteří své známé, Aneškou Špačkovou. Aneška byla ve stejném věku jako Kristýna a jak už to tak bývá, zrovna se nešťastně zamilovala. Rodiče jí sňatek zakázali a ona se rozhodla, že raději uteče, než aby se vrátila domů. Jenže ve dvou se prostě utíká lépe. A tak Kristýnu přesvědčila, že utečou spolu. Obě dívky vyrazily nejprve do Vídně, ale následně se rozhodly podívat se do známého mariánského poutního místa Mariacel. Odjeli 9. listopadu 1909. Ale zpátky do Čech už se vrátila Kristýna sama, bez Anešky. Prý se jí ve Vídni ztratila. 6. srpna 1902 je v Rakousích poblíž cesty do Mariacel nalezena mrtvola mladého děvčete. Zastřeleného kapesní pistolí ráže 4 mm. Vyšetřování potvrzuje, že se jedná o Anešku Špačkovou. O 4 dny později je pak Kristýna Ringlová zatčena pro podezření z vraždy a 4. července 1903 je pak porotou shledána vinou a odsouzena k smrti provazem. Nutno podotknout, že Kristýna vždycky prohlašovala, že je nevinná, ale měnila svou výpověď tak často, že už jí úplně nikdo nevěřil. Nicméně i pochyby stačily na to, že jí nakonec byl trest císařem snížen na 15 let těžkého žaláře. Když byla nakonec 16. srpna 1916 na žádost o milost propuštěna na svobodu, byl s její pověstí i s pověstí Suchého dolu jako místa zázraků definitivní konec. Od té doby se živila vyšíváním, pletením
a především se starala o dřevěnou kapličku, která byla ve zdejším lese jako jediný z velkolepých plánů nakonec postavena. Až do své smrti v roce 1957 se Kristýna snažila, aby byl na tomto místě vystavěn kostel. A stejně tak trvala na dvou věcech. Za prvé, že nezabila svoji přítelkyni Anežku a za druhé, že zjevení se opravdu stala. Nevinu nakonec 20 let po Kristýnině smrti potvrdil dopis od jistého rakouského kněze, který na smrtelné posteli řekl, že zná jméno skutečného vraha. Ten se mu prý totiž u zpovědi vyznal, ale vzhledem ke zpovědnímu tajemství kněz nemohl prozradit jeho jméno. Tento dopis se ale bohužel ztratil, takže neznáme ani jméno toho kněze. A jak to vlastně bylo se zjeveními? To asi neví nikdo, kromě samotné Kristýny. Ale myslíme si, že ona sama by s námi souhlasila, když řekneme, ale je tady krásně.